Krásný podvečer, vážení posluchači, milí přátelé. Dnes máme 15. dubna 2019 a vy posloucháte pořad, ve kterém vystoupí Monika Piloni ze studia Kladno. Samozřejmě je zde i Martin Dukát, ale hlavně náš host, naše kamarádka. Myslím, že to tak mohu říci. Monika Piloni. Moniko, já tě tady vítám. Já děkuji za pěkné přivítání a zdravím naše posluchače. Já jsem tentokrát neověšovala Moniku různými přídomky, protože všichni víte, že to je velice známá blogerka a členka Legy a tak dále a tak dále. Dneska budeme mluvit o situaci nejenom v Itálii, kde před eurovolbami to určitě je velice napínavé, stejně jako u nás. Budeme se bavit o všem možném a hlavně o tom, jak to vypadá v Itálii. Takže první otázka, Moniko, já se tě zeptám, děje se tam spousta věcí. My jsme viděli, že 8.4. v Miláně se konala konference, kde byl i Matteo Salvini. Viděli jsme dokonce, i, že jsi se této konference zúčastnila. Můžeš nám o tom něco říci? Ano, samozřejmě ráda. Byla to první taková programová konference, informativní, o tom, jak se rozrůstá vlastně ta vlastenecká skupina. A já jsem teda o tom i krátce něco stihla dokonce napsat. Bylo to velice pěkné, protože to bylo organizované prakticky pro, nebo bylo to takový něco jako obrovská tisková konference, jo. To nebyla nějaká konference na to, že by se tam prostě přišli na to podívat lidé, nebo že by tam byli pozvaní lidé jako publikum, jako takový. Samozřejmě tam bylo hodně teda těch nejvyšších exponentů samozřejmě, ale hlavně to bylo pro novináře a pro různé televizní stanice. Bylo to velice, dá se říct, zorganizované pěkně, protože tam bylo obrovské za stolem, kde teda potom seděli účinkující, tak tam bylo promítáno ve všech čtyřech jazycích vlastně to směrem vlastně k Evropě zdravému rozumu. A bylo to tam vlastně finsky, bylo to tam italsky, dánsky a německy. To je zajímavé, že říkáš i finsky, protože tam zřejmě byla delegace z Finska, není to tak? Ano, jednalo se prakticky o představení nových spolupracujících stran, se kterými jsme ještě nikdy nespolupracovali, a proto to bylo takhle důležité, aby, no, bylo to prakticky na představení těch nových stran, že jo, samozřejmě ty strany, které už jsou v ENFu, no tak ty to mají samozřejmě jisté, takže tam nebylo jako co představovat, ale šlo o to vyloženě ukázat, že máme nové partnery, kteří se rozhodli, že budou vlastně pokračovat nebo s náma vlastně dělat tu naší linii. Jednalo se prakticky o, mimo teda Mattea Salviniho samozřejmě, který je teda tam byl za skupinu ENF, evropskou skupinu ENF, tak tam byl potom za AFD, tam byl Jörg Meuthen a ten samozřejmě je v té skupině EFDD. Potom tam bylo za další evropskou skupinu Olli Kotro, Finns Party, ten je ve skupině ECR. A potom za Dány, tam byl Dansk Folkeparti, ty se Anders Vistisen, a ten je vlastně ve skupině ECR. Takže máme tam prostě další spolupracující, je to velice zajímavé, mluvili velice zajímavě a bylo to velmi vítané. Bylo tam obrovský
Já jsem v životě neviděla, abych pravdu řekla, tolik dohromady televizí a různých novinářů teda, protože když to vezmete, tam to bylo 255 novinářů a kameramenů, z toho 80 bylo cizinců, jo. A vlastně ze 120 různých médií a z toho teda těch 49 cizích. Já jsem tam byla teda za Českou republiku a byla jsem tam, nebo za Českou republiku, já jsem tam byla jako jediný člověk teda z České republiky teda za raptortv.cz. Ano, to je výborné. Je to tam napsané mezi všema ostatníma různýma zajímavýma a velmi známejma novinama a televizema, takže je to docela takhle pěkný, když to vidíte na tom seznamu. Jo. Takže Raptor TV je v současné době světoznámý. Určitě. Ano, bylo to zajímavé i z toho důvodu, že když jsem dělala takovej, jak předtím, teda než to začne, takový ty přímý přenosy, takový ty vstupy trošku, aby lidi viděli, jak tam číháme na Salviniho, jak jsme tam ta hromada novinářů a všech, jak tam různě chodíme a díváme se, odkud asi přijde. Mezi tím samozřejmě přicházeli i hosté, ty druzí hosté, který přišli dřív než on, takže se to natáčelo a já jsem teda do toho trošku jako mluvila, takže potom ostatní tak nějak trošku koukali, co je to za řeč, takže tím pádem tam vzniklo to, že já jsem tam ještě sama osobně dávala dva rozhovory. Ano. Jedný z velice známých novinama a televizí vlastně Corriere della Sera a potom ještě jedný, dá se říct, jedním webovým novinám, který nejsou zrovna jakoby moc nějak, jak bych řekla, nechci říkat na úrovni, ale je tam... Je zase dobrý to, že se tam docela schází takový lidi, kteří hledají ještě, ke komu se jako přidat a jsou takový velmi jak bych říkala, nerozhodnutý ještě, jo. Takže to byl právě ten můj záměr, že jsem teda akceptovala tam ten rozhovor, protože jsem viděla, že spousta lidí potom, když se tam teda dostane nějaká opravdová zpráva, která není nijak cenzurovaná anebo přetočená nebo smyšlená, takže ty lidi opravdu potom si nějakým způsobem utvoří ten svůj úsudek a dají se tam získat i voliči. Takže to se povedlo. No a potom ještě po skončení jsem šla ještě do budovy vlastně té krajské vlády Lombardie, kde jsem teda ještě dávala rozhovor do zpravodaje přímo, který teda patří Lize. Tady se ozvali hlasy, jak je možné, že tam nebyl ani Okamura, ani Lopenová a takové pochybovačné jako připomínky k tomu, že teda jsme tam neměli zastoupení a že zřejmě teda ten Tomio asi není tak důležitý. Tak i takhle to tady vyznívalo. Moniko, toto bylo pro nové strany, nebo můžeš nám říct, proč tam ta Česká republika nebyla zastoupená? Teda? No a samozřejmě, SPD. Ano, tam byly představeny nové strany, Salvini přítomné hosty přivítal a přivítal je s tím, že byl pověřen jako mluvčí reprezentant za všechny historicky spojenecké hnutí ligy v ENFu, jo, to znamená teda i za SPD. A právě oznámil, že se teda rozšiřuje ta komunita, ta rodina naše vlastně a vzniká nový evropský sen. Byl vyloženě od Marie Le Pen vybrán jako mluvčí, to znamená, že tam byl za všechny
A tím pádem se tam samozřejmě další nezúčastnili, nehledě na to, že bychom tam, on sám to řekl, bychom tam byli jako Bůh ví jak dlouho, ano. Už tak to bylo velice dlouhé, protože samozřejmě se musel nechat dát prostor i těm novým hostům a potom v tom počtu, jakým jsem vám řekla, těch novinářů a těch reportérů, jako tam opravdu to nekončilo, to se nedalo, tam ty všichni prostě chtěli i jako dělat rozhovory ve všech možných řečích, protože tam si vemte, že tam byli i dokonce i Turci tam byli třeba například, jo, a Američani tam byli, Francouzi, Němci a teď samozřejmě Finové, skandinávské země tam byly, takže samozřejmě to pro mě bylo velice zajímavé, že ty státy jako Finsko a Dánsko se budou účastit vlastně této nové linie. To je výborné, prosím tě. A Finové měli volby, tam se konaly volby. Ano. Co ta strana, která se zúčastnila této akce, jak ve volbách dopadla? Dopadly výborně, hned ráno jsem gratulovala. Uniklo jim teda vítězství o FOUS opravdu, mám takový dojem o 0,2%, protože ta první dvě strana... Dvě desetiny procenta. No, dvě desetiny procenta, protože oni měli 17,5 a ty první měli 17,7, je to tak, že jo? Mám takový dojem, ano, to je tady se o tom úspěch, vůbec, obrovský to úspěch. Je tady se o tom nepsalo, o tom rozdílu teda už vůbec ne, tady se napsalo jenom, že to vyhráli sociální jste, takže Finsko, každý, když si tu zprávu přečet, tak vlastně si říkal, ono se tam vůbec nic jako nemění, tam vlastně to pořád zůstává, že ty socialisti jsou teda jako, že vyhrávají, ale ten rozdíl byl skutečně tak naprosto minimální. Ano, teď si vemte jako několik lidí, který zůstali doma sedět na zadku, když to tak řeklu, tak mohli udělat ten rozdíl, ano, že jo, přesně. Taky. Jo, takže vidíte to, že opravdu každý člověk je důležitý, aby k těm volbám šel, protože tady opravdu ten rozdíl byl tak strašně malej, že za stolik hlasů opravdu k tomu, aby se to vyrovnalo, anebo aby to předčilo, teda opravdu ani nebylo potřeba. Jo. Bylo to pár hlasů. Opravdu to jako docela i zamrzí teda. To rozhodně. No tak uvidíme ve Finsku, jak to dopadne, jestli tam ve vládní koalici ti Finové, ta strana finská, jestli bude ve vládě, moc jí to přejeme, protože by to určitě posílilo ty národní tendence, které v Evropě se probouzejí. Mně se líbilo ještě teda dost, já jsem sledovala reportéry, kteří dávali otázky ve všech možných řečích právě Jörgovi z AFD, protože k tomu bych chtěla říct taky takovou perličku. I u nás vlastně ten koaliční partner těch pět hvězd vlastně, tak Di Maio, Luigi Di Maio, měl takový připomínky vyloženě i teda jako do tisku a tak, že jak je to možný, že se teda Lega prostě paktuje s takovejma stranama, jako je AFD, který prostě neuznávají holokaust a já nevím, co všechno. Ale nakonec, když si to vezmete, tak těch pět hvězd je úplně stejný skupině z AFD v tom europarlamentu, jo. Ano. Takže to jsme se jako nasmáli docela dost a ještě jsme všichni tak nějak psali, řekněte někdo Di Maiovi, jestli si nezapomněl, s kým je ve skupině jako v tom europarlamentu, že oni tam jsou vlastně spolu, že jo. No a proti nám tam vystřeloval nějaký blbý připomínky, tak jako samozřejmě spousta dalších opozičních stran a tak dále. Nicméně právě proto jsem docela jako byla zvědavá,
A měla jsem tu možnost, jelikož zástupce AFD dával opravdu jeden rozhovor za druhým, tak jsem dokonce ten jeden jeho rozhovor právě i přeložila. A jako musím říct, že byl teda výborný. Jestli teda můžu, já bych docela určitě nějakou tu odpověď jeho řekla. Když se ho teda zeptali, jako co odpovíte k otázce obvinění z antisemitismu adresované vaší straně, tak Jirk odpověděl, že je to pohádka. Nejsme absolutně a antisemičtí, jsme přátelé Izraele, máme skupiny Židů v AFD a v mé straně není žádný antisemitismus. Takže ta odpověď byla opravdu trefná. A teď tam přišla další otázka, opravdu směšná. Když se ho zeptali, jestli odsuzuje nacismus, no takže odpověděl samozřejmě, vy znáte někoho, kdo neodsuzuje nacismus? Je velmi málo lidí tohoto typu a jsou opravdu šílení, naprosto šílení a my s těmito lidmi nechceme mít nic společného. V Evropském parlamentu je vaše strana v alianci s hnutím pěti hvězd, se ho ptali samozřejmě. A co si jako o nich myslí, jo? Takže tam se právě jako už dopředu vám řekla, že teda Tom Di Maio tak nějak trošku nezvládl, ano, jo, ty ano. Svoje jako emoce a výlevy. A jako co se stane teda po těch volbách evropských, se ho ptali, ještě spolu s tou otázkou na těch pět hvězd, no takže tam odpověděl zase, my respektujeme a pracujeme dobře s pěti hvězdama ve skupině EFDD, kde jsme nyní, takže samozřejmě odpověď velice diplomatická, ale je jasné, že tato skupina po evropských volbách 26. května skončí, protože například očekáváme, že by Británie mohla opustit Evropskou unii, to se uvidí, samozřejmě, ano. Oni myslí dopředu, že? Uh-huh. Takže právě oni jsou Britové největší skupinou v této koalici, takže pracujeme na této nové koalici, kterou jsme prezentovali zde v Miláně právě se Salvínem. Jo, to bylo docela opravdu, uh-huh. si myslím, jako řečeno všechno tak nějak jako velice uh-huh. dobře tak a jasně. Možná, že Dima, jo, že byl zklamaný z toho, že přišli tady na tu konferenci, takže se nechal slyšet tímto způsobem a to nálepkování té strany AFD, tak to známe, že jo? To známe. Všude. A proto jsem to právě chtěla říct, že se mi docela líbily ty odpovědi, trefné odpovědi a opravdu teda musím říct, že byl velice velice pilný, jo? Odpovídal fakt každému. A co novináři, jak se tvářili? No novináři se při těchto těch třeba odpovědích někteří tvářili vyloženě, bylo vidět jako kam patří, jo? Mm-hmm. Že prostě třeba ho nevykolejili a on s úsměvem odpovídal prostě a všem na každou stranu, tady přišla otázka tamhle, že jo? No já jsem se potom samozřejmě udělala teda fotku spolu, že jo? Protože to jsou příležitosti, které se nesmí promarnit. Se nesmí promarnit, takže mám fotku i s Dánem, i s Finem. Ano. No, tak s Matejem jich mám několik, že jo. Takže... Tak to byla docela zásadní konference. Jo, byla určitě zásadní, dobře se tam opravdu prezentovali všichni, mělo to obrovský úspěch, ano. Opravdu. Bylo tam teda, musím říct, teda opravdu tolik ochranky okolo, že to hned tak člověk na jednom místě nevidí. To už tam bylo, když jsem tam přicházela o dost dřív, než to začalo, tak jsem je tam viděla, jak se tam šikujou. Byly tam vlastně všechny složky policejní, byly tam i vojáci se samopalama. Jo, ano, bylo to opravdu všechno dobře zorganizované. Ano, ano. No a Martin. Já bych měl tady, dobrý večer, vážení posluchači, já bych měl tady možná trošku naivní otázku, ale která dokresluje možná celý to podhoubí mediální, jestli pak na té akci také byli nějaký zástupci mainstreamových médií z České republiky. To asi těžko.
Ne, za Českou republiku jsem tam byla jenom já za webovou televizi Raptor TV. Takže Česká televize jaksi ne. se nedostavila. Ale jiný země tam tu mainstreamovou televizi měli. A je fakt teda, že ten, jak jsem vám řekla, už kolik jich bylo, jo, takže tam opravdu už potom psali, že maximálně dvě osoby za jednu televizi nebo za jedny noviny, protože tam byl tak strašně velký zájem o to, že bychom se tam prostě nevešli. Jasně. No ale měli jsme tam, to musím říct, taky jednoho novináře, který je vyloženě proti nám, jo. A je takovej úplně trapnej často, takže toho jsme tam viděli a toho jsme si tam teda všichni jako fotili a on se tam prostě hlásil o slovo a hlásil a to slovo nedostal. Takže byl agilní. No, a takže samozřejmě mainstream tam o nás napsal, teda jako, že je to neskutečné, že on se hlásil furt a nedostal slovo, jenom že tak jako on nedostal slovo dalších 50, jo. Protože, ještě to vysvětlím, tak jako profesionál si dojde za organizátorem předtím a zapíše se do seznamu lidí, kteří chtějí intervenovat, kteří chtějí položit otázku, tak samozřejmě tam ten seznam byl a byli vyvoláváni teda ti, kteří se zapsali. Ano. Toho, že takovejhle člověk jako se nezapsal, no tak to je opravdu amatérství neskutečný a nevím teda, co čekal. Asi to byl jeho problém prostě a neuvědomoval si to, že věci se mají řešit trošku jinak. No, amatér. Amatér, no. No a jo, se ještě vrátila k tomu, že těm pochybovačům, kterým Matteo Salvini poté, co teda v pondělí byla ta konference, tak přijel do Prahy minulý čtvrtek. A de facto prokázal právě to své přátelství s SPD, s Tomiem Okamurou. On přijel za svým kamarádem, Tomiem Okamurou. On přijel na soukromou návštěvu. Ano, já jsem viděla fotky, že ho Tomio provedl po Praze, že byli na Staroměstském náměstí. Oni ho mají rádi, Tomia, i můj šéf, federální koordinátor pro Ligu Severu, o něm vždycky mluvil moc pěkně. Tak my máme Tomia taky rádi, protože a to nám tady nesčetněkrát prokázal, že je to člověk, který drží slovo. Jo, na něj se dá spolehnout skutečně. A myslím, že je to lídr, který zvládá leckteré nepříjemné situace, které prostě ve stranách se občas projeví a on prostě je ten správný lídr, který to zvládne. Ano, samozřejmě, ve všech stranách se někdy něco stane, akorát, že potom jsou ti, kteří na schvál něco zveličují a dělají z toho něco jiného, než to je, kdežto třeba v jiných stranách je něco i třeba horšího, ale je to pod pokličkou. Prostě s tím se musí počítat. Je to tak. A ještě horší je právě to, že pokud jdou kandidovat a tak dále, mají ambice, tak oni vlastně jsou pak strašně negativní a na těch negativních emocích oni staví tu svoji popularitu, což si myslím, že je velmi kontraproduktivní a takové kandidáty tady máme. Bohužel to je všude. Jestli můžu, já bych dodal k tomu jenom jednu věc, že je tu taková móda, že všichni hledají takovou tu takzvanou ideální vlasteneckou stranu, která je naprosto bez problémů, naprosto prostě špičková. A jak chcete v naší společnosti, která je nedokonalá, hledat něco dokonalého, je to opravdu směšné a lidé by měli žít v realitě. Lidský faktor. To určitě je fakt, že Matteo Salvini vlastně staví už na straně, která byla zavedená, kterou teda zreorganizoval, dal jí nový program, nový náboj,
skutečně podstatný pro občany Itálie a také on to nazval Italové především a ten svůj program plní, ale je fakt, že třeba na radnicích nebo v komunálu už vlastně ta strana byla nějakým způsobem už tam participovala. A vím to konkrétně, protože můj příbuzný teda byl taky členem Légy a pracoval právě také pro nějakou radnici, kde bydleli. Takže on už to měl trošičku, Mateo, malinko jednodušší. Možná ne úplně, protože Léga měla problémy a on de facto tu stranu postavil na nohy, jako vstal jak Fénix z popela. Ano, no, Matteo Salvini pochopil, že doba se mění a že evoluce postupuje, tudíž oslovil celou Itálii a ne jenom ten sever, protože mezi tím teda ty problémy už se objevily i na severu, takže jsme vlastně všichni na jedné lodi a hlavně jeho boj za vlastně místní produkty a za značku Made in Italy, ten opravdu mu dal velice mnoho konsenzusu na jihu, ano, kde teda je spousta vlastně lidí, kteří se přímo živí teda zemědělstvím a rybářstvím a vyloženě produkty, které jsou naprosto skvělé, které mají tradici, ale bohužel Evropská unie preferuje vozit k nám do Itálie brambory z Egyptu, jablka z pobřeží Slonoviny a rajčata z Maroka a olivový olej například z Tunisu. Takže je to opravdu velký problém, který podchytil a za který bojuje a opravdu si myslím, že to je takový ten pravý boj a téma, který se opravdu týká všech nás. Ano, určitě dal lidem naději a proto také on tam velice v Itálii boduje, je to pravda? Ano. Určitě. Ty preference tam rostou a voličský elektorát se neustále rozšiřuje. On dal lidem naději, co se týče normálního života, práce a samozřejmě teda jeho velký téma je teda ta bezpečnost a ta legitimní obrana. Obě dvě témata dotáhl do konce. Udělal, co slíbil, obě dvě témata mají zákon nový, takže je to opravdu něco, co jsme mysleli v minulých letech, že není vůbec možné ho dokázat. Ale on to opravdu dokázal, on si za tím šel, anebo ještě jde, protože těch programů samozřejmě má Liga spoustu. A jeden z těch nejdůležitějších bodů, který třeba moc lidí neví, je to, že my máme ministerstvo pro rodinu a pro invaliditu. Jo, invalidní občané a rodina jako taková mají své ministerstvo, aby se opravdu přednostně řešily problémy, opravdové problémy lidí. Protože ono to, když se to všechno spojilo, že jo, v nějaký sociální, tak tam spousta témat dalších vlastně stále odsunovala tu realitu vlastně života. A lidí, který teda opravdu jsou vlastně tím státem. No, je to pravda. U nás máme ministerstvo práce a sociálních věcí a máme také třeba ministry bez portfě. Takže možná, že by bylo také dobré, kdyby byla politická vůle udělat speciálně ministerstvo právě pro rodinu.
Víš, u nás tady ta rodina, neustále se to přetřásá a podívejme se na Istanbulskou úmluvu, kterou třeba Slováci už odmítli, ano. A tady ještě stále se o tom mluví a jednoznačně se parlament a vláda nevyjádřili negativně a neodmítli to, protože já to považuji za něco šíleného. Nakonec my máme dostatečné množství zákonů, které ošetřují situace, o nich ta úmluva se zmiňuje, takže Istanbulská úmluva si myslím, že tady je úplně zbytečná. A přesto v rámci korektnosti prostě ti naši zrádní politici neudělají řez a neřeknou, tak tudy cesta nevede a nevěnují se raději rodině. No, já bych třeba řekla pár bodů, který v Itálii opravdu, ono se to zdá, že to jsou úplně normální věci, ale o tom to je, že dneska se řeší všechno možné, jenom ne to normální, jenom ne ta realita a ty běžné věci, které vlastně by měly fungovat. Teď si vemte, že samozřejmě všude je problém, jak se říká, demografický problém, třeba, že se rodí málo dětí, že jo? Takže samozřejmě není řešením to si navést nepřizpůsobivé migranty, ale řešením je podpořit právě ty rodiny, aby teda ti děti mohly mít a aby neměli problémy s tím, že budou přemýšlet tak a teďkon s nemluvnětem, co budeme dělat, protože třeba z jedné výplaty nevyžijeme, tak tady třeba to ministerstvo pro rodinu, kterou vede ministr Lorenzo Fontana, tak ten byly zajištěny 50% dotace na jesličky třeba, jo? Což tak opravdu není málo a to je to velká pomoc. Potom jsou samozřejmě rodiny v nesnázích, takže zase spousta lidí poukazovalo na to, že Italové nedostanou žádnou pomoc, že všechno jde jenom na migranty, který přijeli, takže je zřízená pomoc jednorázová, třeba i jako rychlá 2000 euro rodinám, který jsou v nesnázích. Dokonce to třeba u nás už bylo tady v Čechách, ale v České republice, abych zahrnula všechny, tak nebylo třeba porodné, jo, to neexistovalo. Itálie. Já když jsem v Itálii vyprávěla, že teda u nás je porodné a pak, že třeba, já nevím, člověk může třeba i po čtyři roky pobírat. Když mateřskou. Že jo, takže jako to prostě pro ně bylo absolutně neskutečné. Si ani jako představit, takže bylo zřízené teda to porodné pro každé narozené dítě 800 euro a dokonce to se to týká jako těch 800 euro jako prémie, taky třeba za každé adoptované dítě. Ano. Což je taky zajímavé, jak je to opravdu ošetřené dobře. A další věc, která se právě povedla taky nedávno, že se dokázalo najít 10 milionů eur do fondu, aby osoby s invaliditou mohly pracovat, aby mohly se začlenit do ekonomického procesu. Takže to jsou takový třeba několik pár. Jako je to velice důležitý, protože to je... Ty lidi se mohou realizovat, ano, je to samozřejmě. Životní náplň, jo, samozřejmě. Vždycky ty lidi byli v tom v té minulé vládě úplně na posledním místě, ještě jim snižovali dokonce invalidní důchody. Nebylo vůbec toho možné ani vyžít. Ano, byli vystřeďováni a v podstatě odkázáni někde na skutečně konec toho sociálního nějakého té podpory. Ano. To je tohle je opravdu důležité, aby lidi věděli, že opravdu existuje i, že Salvini a Lega nejsou jenom záležitost migranti a bezpečnost, ale také tradiční rodina, rodina jako určitě. Taková. Liga velice bojuje proti netradičním způsobům
který nám se snaží teda podstrkovat různě nějaké jakési elity, jakési zvláštní spolky a přes různé neziskovky a tak dále. My bojujeme proti tomu, aby se nemohl pronajímat děloha a tím pádem zamezit prodeji a výrobě a prodeji dětí. Kupčení s dětma. Mm-hmm. Jo. Jsou tady potom samozřejmě ataky, kdy teda vám různě podsunují to, že jsme nějakým způsobem rasisté i v tomto, že nechceme dovolit, aby třeba páry gejů mohly mít dítě, ano. Ale to není vůbec žádná pravda, teď ani všechny páry hetero dítě nemají. Jo, prostě v životě se všechno mít nemůže. Jo, to je absolutně absurdní, ty ataky. A člověk může mít kvalitní život i tak. To je pravda, tady se neustále mluví o tom, o té akci manželství pro každého. Je to nesmysl, ano. Manželství jako institut, muž, žena, děti. A pak, že otec a matka. Otec a matka. Ne nějaký rodič jedna, rodič dva. Teďkon jsem četla, že v Benátkách soud vlastně rozhodl, že dcera dvou matek nemůže být zapsaná jako dcera dvou matek, ale bude zapsána tak, jak je to přirozené, jako dcera matky, která ji porodila. Mm-hmm. Otec neznámý, ale žádné dvě matky. Ano. Já bych jenom k tomu, když se takhle o tom bavíme, oni říkají, že gejové a lesbičky, že nemůžou mít děti. Není to pravda. Můžou mít dokonce děti svoje vlastně. Jo, to nebude tím jejich, že nebude to v tom jejich sexuálním stylu, takže já si myslím, že když děti prostě chtějí, tak prostě je mít můžou. Ale hod to není podle toho, jak to oni chtějí, že jo, takže takhle. Oni říkají láska pro každého, tak jako v lásce nikdo nikomu nebrání, jo, ale... Víte co, jako já řeknu jedno, mělo by se právě a především myslet na ty děti, ano. Na ty důsledky a následky, které se dítě ponese a to dítě má především právo na matku a na otce. Mm-hmm. Zase argumentace, no jo, ale takových rozvedených rodin. Samozřejmě existuje to, je to spousta rozvedených rodin, ale to dítě ví, že má matku a že má otce, mm-hmm. I když je z rozvedené rodiny. Je to taková pýcha tady těch lidí, oni si udělali z toho svého prosazování těchto nenormálních věcí, udělali si životní náplň. Já jako nemám samozřejmě vůbec nic ani proti gejům, ani proti lesbičkám. Já znám spousta lidí, který patří do této skupiny, ale asi mám štěstí na lidi inteligentní, kteří žijí svůj život s partnerem nebo s partnerkou, nikomu ho nevnucují, chodí do práce, chovají se naprosto normálně a nedělejí ze sebe nadlidi, protože to dneska přešlo opravdu na nějakou jinou dimenzi, že my jsme něco jakoby pod a oni jako mají veškerý na jako možnosti, že my jim všechno musíme jako umožnit. Jako teď ty moji přátelé mi přece vždycky říkali, hele, jako je to v pohodě, v téhle době prostě máme všechny možnosti, které můžeme mít, můžeme se registrovat, žijeme spolu, nikdo po nás nestřílí, nikdo nás nezapaluje, jsme úplně v pohodě, jo, tady každému prostě jak se chová, já bych tyhle ty moje známí nikdy neviděla v nějakým gay parade pochodu, prostě s nějakou duhovou vlajkou zastrčenou v zadku, jo, když to tak řeknu, mm-hmm. Potom
co jsem viděla, různý tyhle ty nechutný promenády. Ano, sadomaso tam. Neskutečný, absolutně neskutečný. Takže, jako říkám, normální lidi v pohodě, jsou to naši přátelé, chovají se tak jako ostatní, jejich intimita zůstává u nich doma a mají na ní právo. Jsou to lidé, kteří se rozhodli spontánně mezi sebou, nezatahují do toho děti a nezletilé, takže jako já proti nim absolutně nic nemám. Ale děti, prosím vás, do toho fakt netahejte. Mm-hmm. Je to myslete pravda. Na ně úplně jako nejvíc, protože takový dítě, jako, který vyrůstá v takové rodině, která teda má dva tatínky nebo dvě maminky. To si opravdu teda užívá. Jako, je to pak neštěstí, jako znám spousta případů těch dětí, které v takových rodinách opravdu vyrostly a já je nazývám rodinama, jak vidíte, protože oni tvrdí, že teda rodina jsou. Pro mě samozřejmě klasická rodina zůstává furt teda otec a matka, ale říkám, já proti ní nemám absolutně nic, ale inteligentní lidi, který znám, opravdu nemyslí vůbec na to, že by šli se někam oddávat, jako, že by měli nějakou svatbu, když teda mají to registrované partnerství, anebo že by adoptovali děti, no, anebo si je dokonce vyráběli a kupovali to, absolutně ne, to je opravdu už úplně něco jako mimo. Já bych řekla, že to je přímo bestiální vůči těm dětem. Přitom mnohdy jsou to nebo jsou to lidi, kteří toto provozují a vyrůstali sami v normální rodině. A prostě, jak říkám, z té své úchylky udělali si životní náplň a je tady zlý záměr. Já bych mluvila o satanismu, který se tady prosazuje. No, takže jako to jsme řekli o těch rodinách asi všechno, bych řekla. Ano, a já bych se podívala, Moniko, co takhle do Brna? Do Brna. Podíváme se do Brna. Tak v Brně se jí moc dobře a jsou tam moc milí lidé. Ano, to moc jsou. Se mi tam líbilo. A jelikož jsem nestihla nějaké kulturní akce, samozřejmě program byl připraven jako naprosto skvělé, teda to musím opravdu poděkovat ještě jednou, ale jelikož jsem měla bolavý koleno, tak jsem si fakt netroufla teda někam na výstup na ten Špilberg, ale určitě se vrátím a napravím teda to, co jsem nestihla, protože jsem opravdu sama zvědavá a jako mám z toho velice dobrý pocit, byla jsem tam 2 dny, ve čtvrtek a v pátek. Ve čtvrtek jsem byla pozvána na schůzi SPD teda. Ano. A potom jsem měla zorganizovanou besedu, takže to byl jeden večer a druhý večer ta beseda byla pro veřejnost. Ano. Byli tam velice milí lidé. A byl to fanklub. Je to samozřejmě, já to organizuju za fanklub, jo, za stránku teda za Matteo Salvini, sympatizanti z Čech, Moravy, Slezska a Slovenska. Je to takový, dá se říct, jsou tam větší možnosti samozřejmě, jak seznámit lidi s pravdou, protože samozřejmě v novinách se ne vždy teda pravdu dozvídáme, ale jsou tam třeba informace, které vím z první ruky, které můžu lidem říct a zodpovědět takto na otázky, přímé otázky. Je to opravdu milé, ty setkání jsme měli i na Slovensku, měli jsme to v Piešťanech a v Šale, příště bude zřejmě v Bratislavě a co se týče teda Čech, tak jsme to tady měli, jsme to měli v Praze, měli jsme to v Kutné Hoře, teď jsme to měli na Moravě v Brně a v květnu to bude v Českých Budějovicích. Já bych tímto chtěla poděkovat Leoši Buckému, který se toho zúčastnil a Monika potom vezla domů
Fikus. Květiny. Jela jsem domů vlakem, měla jsem těžký kufr, nebudu vám vyprávět, co jsem si vezla, co jsem dostala. Byla tam taška s husou? Jedině, jo, vedle mě teda seděla to obrovská kytka metrová a fakt jako chyběla mi teda opravdu jenom košík s tou husou. Nebylo to opravdu moc milé a ještě jednou děkuji tímto všem, kteří se zúčastnili a který tam byli a který se o nás starali, protože tam byl totiž i můj slovenský kolega z toho fanklubu, ten tam byl se mnou a bylo to zajímavé, že mohl zase i z jeho pohledu něco říct, dostával i otázky, takže to bylo takové netradiční, zajímavé. Ano. Jo, a dostával taky otázky týkající se slovenských mluvili jsme tam právě o společných věcech a také se mu tam moc líbilo. Mm-hmm. No tak to Brno je skutečně kousek od Slovenska, takže no a potom on přijel z jedné strany a já z druhé a přijela jako, že jo, a na zpátek taky jsme stáli vlastně naproti sobě, že jo, on na prvním nástupišti a na druhém a každý z nás odjel na jinou stranu. Takže to centrum toho fanklubu pro Moravu je v Brně, nebo jak ne, je to? To, ne, my to je máme, prostě my to, to jsme my. Jo. Jo, Čechy, Morava, a Slezsko, takhle Slovensko. Cestujete. My jsme prostě pojali všechno, aby jsme právě svým způsobem taky nějak, já nevím, lidi prostě byli spokojení, rádi vidí to, že si tam na té naší stránce můžou číst články v češtině i ve slovenštině. Je to takový zajímavější, pak se tam lidi mezi sebou i seznámí a něco si třeba i nějaké ty informace, co je, jak je to u nás a jak je to u vás, jo, jako co se týče politické scény a tak dále, takže se tam vyměňují i názory a je to takový spojování. To určitě, myslím, že není nad osobní kontakt. No a při té příležitosti, Moniko, tě zvu na 18. května tady na Velkou Dobrou, kde bude mít Svobodné rádio, jeho příznivci a hlavně rodina sraz. Takže pokud budeš moci, tak seš opravdu srdečně zvaná. Ty jsi se minulého setkání zúčastnila. Jak to vypadá teď? No, minulé setkání mě velice nadchlo, bylo to výborné. Ale tentokrát tě budu muset zklamat, protože právě toho 18. května budu manifestovat se Salvínem v Miláně. Tak ale, to se nedá nic dělat. Ale mám právě docela takový nápad, že bych vám tam mohla udělat nějaký vstup, videovstup přímej na tu vaši schůzi z toho Milána, třeba od tribuny, nebo uvidíme podle toho, v kolik hodin, co se bude, jak si dít a jak to bude možný, takže bych vám takhle mohla třeba zpestřit takhle z dálky to vaše setkání. Dobře. A svým způsobem se na něm takto podílet, tak, nebo účastnit spíš teda. Dobře, tak když už teda tady nebudeš, tak určitě to zorganizujeme tak, aby si tam byla byť virtuálně s námi. Ano, ano. Můžeme to udělat i nějakým způsobem i video, že jo. Dobře, to ještě domluvíme. To se všechno může domluvit. Ale tak je to takovej nápad, no, jak to spojit třeba. Takže i touto cestou samozřejmě zvu všechny naše příznivce a celou rodinu, aby přijeli na Velkou Dobrou a moc rádi vás tam zase uvidíme. Vždycky to bylo fajn a byli jste všichni skvělí, takže máte pozvání i teda uvedené na našich stránkách facebookových a samozřejmě, že ještě to budeme propagovat. Mně se to moc líbilo, opravdu musím říct, že kdybych jenom trošku mohla, tak bych určitě se účastnila. Dobře, Moniko, a teď ještě jsem se ti chtěla zeptat, v programu Matea Salviniho je také zastavení migrace. A my tady vždycky sledujeme, jak vypadá Středozemní moře. Kdo pak je tam tentokrát, tak kdo tam brouzdí, brázdí vody Středozemního moře. Víme, že
tam je nějaká loď, která se nemůže nikam jaksi dostat do přístavu, chtěla v Itálii přistát, tam dokonce Matteo Salvini nabídl ženám a dětem, že se o ně postarají, ale oni to odmítli. Zůstal na lodi a ta loď je stále ještě v tom Středozemním moři. Jak to vypadá s touhle lodí? A no, jak to vidíš? Ano, jedná se o loď Alan Kurdi. Je to loď, která pluje pod německou vlajkou a je to loď německé neziskovky CIA. Tato loď vyplula ze Španělska 21.3. a jak už si říkala sama, stále je na moři. Opravdu si zřejmě mysleli, že i přes zákaz a varování, že teda opravdu ty neziskovky fakt teda vykládat v Itálii a dneska už víme, že ani nikde jinde jen tak nějak moc nechtějí. No tak přesto, že jo, vypluli, teď si vemte, už jsme se bavili o tom minule, teď od 21.3., dneska je 15.4., víte, co to musí stát, ty náklady a všechno, jenom kvůli tomu, aby udělali politický manévr na schvál a aby narušili nějakým způsobem vládu vlastně italskou, protože my jsme přesvědčení, že je to namířený přímo proti nám a oni přeze všechno mají tu drzost, když si to vememe, jít a ukrást vlastně ty lidi, protože oni je ukradli, tam brázdili buchví jak dlouho, vůbec nikde nikdo nebyl, protože samozřejmě tím, že tam ty neziskovkové lodi nebyly, tak tam samozřejmě nikoho nepouštěli. Až teprve, když se teda doslechli, že oni tam brázdí, tak najednou, kde se vzalo, tu se vzalo a šups a už tam byl člun, který oni nabrali v libijských vodách, prakticky skoro dá se říct, a jako... Je vidět, že to je organizovaný. Ne, je to vyloženě organizovaný takto, že jo, samozřejmě, co si budeme povídat, tímto způsobem zadarmo to není, takže samozřejmě za peníze, který dostali pašeráci, který teda za to nakoupí samozřejmě drogy a zbraně, co jiného, že, no tak jako opravdu takovéhle organizace to jenom podporují. Kolik to stojí teďka dostat se do Evropy? Kolik kasíruji, nevíš? Každý říká trošku jinak, ale jako je to v rámci v tisících, jo, takže když si to spočítáš potom za každýho, kolik kdo, tak to jsou obrovské peníze. Ale chtěla jsem říct, my jsme se o tomhle to právě bavili předtím, než začal pořád, tak já jsem se podívala právě na ty mapy, kde teda jako sleduji a print screenuji postupně veškerý pohyb neziskovek na moři, tak jsem tam zjistila, že oni mají, jelikož vlastně nejdřív křižovali u té na kraji výsostných vod Malty, kde teda kvůli počasí, že byly teda nějakým způsobem a chtěli, že jo, vlastně doplnit zásoby a tak dále, no což myslím si, že asi možná se mohlo i povíc, protože asi tam ano. Na té Maltě tam bylo vždycky přístaviště neziskovek a různých organizací, takže on jim tam třeba někdo něco jako i odvezl, jo. No, ale potom teda zamířili směrem přes teda jako do sicilského průplavu a tady vidím, že mají zadáno, že jedou do Tunisu, zkrátka RDS je Rades, přístav, a mají tam datum 16.4.2019 v 17 hodin, jakože by tam měli dojet. Jako říkám to s rezervou, protože často ty neziskovky psaly různé cíle, které potom vůbec nebyly pravdou a bylo to jenom mlžení. Ale v tuhle tu chvíli tam mají oficiálně teda na tom Marine Traffic
tuto informaci. Mm-hmm. No dobře, takže by se vrátili do Afriky a tam by se o ně v Tunisu postarali. No, ono bylo vlastně prohlášeno, že když teda se snažili do té Lampedusy dojet a chtěli vyložit vlastně v Itálii, tak Matteo Salvini řekl, že teda neexistuje, že ani jeden prostě z těch lidí opravdu jako z neziskovkových lidí nebude v Itálii vystupovat, protože on nebude podporovat právě ten obchod s lidskými bytostmi. Samozřejmě nabídl teda ženám a malým dětem, že se teda postará o ně, že jo. Ta byla dokonce nějaká paní, která byla v jiném stavu. Ano, přesně tak. Ale tam už byla dohoda, že by jeli do Německa, jo. Že oni by je tam prostě bezpečně odvezli, jo. Ano, aby nemuseli prostě strádat na té lodi. No a oni to teda odmítli, protože jako můžeme si myslet, že teda v tom taky jako měli asi zřejmě trošku nějaký... indikace možná ty, který to organizujou, každopádně tam udělali i takový jako rozhovor, že tam prostě byl jakoby manžel a že teda se nechtějí jako rodina prostě rozdělit a tak dále, ale víte, to nevíte nikdy jistě, no, jestli to tak jako opravdu je, jestli to je rodina a tak dále. Tam se nedá vůbec věřit, cokoliv řeknou, že? Co si budeme povídat? Prostě jedno je jasný, že se chtěli dostat do Itálie nelegálním způsobem. Jistě. Existují samozřejmě programy, které jsou organizovány, humanitární pomoc a jak řekl Matteo Salvini, lidi, kteří si to zaslouží, kteří opravdu utíkají z velkého násilí a tak dále, z války, tak do Itálie nepřijedou na lodi, ale přiletí letadlem. Jednu věc ještě jsem chtěla k tomu říct a to bylo, že to možná ještě nevíte, ale Matteo Salvini je opět stíhán za únos. To jsem se chtěla, co prokurátoři. To byla další otázka. Takže. Jo, není to ještě furt teda jako za tuhletu loď, ale je to za Sea Watch z ledna. Je to vlastně za epizodu, která se udála mezi 24. a 30. lednem tohoto roku. A jedná se teda o Sea Watch 3 a to je s holandskou vlajkou. Německá neziskovka, jak jinak, ale s holandskou vlajkou teda, která tam se dokonce teda udála za věc, kdy opravdu oni vyjeli do těch výsostných vod Libie. A ta pobřežní stráž libyjská jim řekla po telefonu, jak oni spolu komunikují, tak že tam mají počkat, že oni jsou od nich 5 mil a že si pro ty lidi jedou. Jo? Byli prostě přímo v těch libyjských vodách. Teritoriálních vodách Libie. Přesně. Takže ta Sea Watch honem ty lidi nabrala, jsou tam fotografie, jsou tam videa, ten člun nebyl vůbec v havarijním stavu, byl nafouknutý, ty lidi tam neměli vůbec žádný těžkosti, že by se topili, nebo že by, to jsem si taky všechno zkovala k tomuhle případu a oni je na schvál vzali přesně, tak jako Alan Kurdi, tak i oni za politickým vyloženě záměrem právě toho, aby je odvezli přímo do Itálie. Tak byla tam dokonce, teda když už je naložili, tak tam bylo dokonce teda rozhodnutí, že teda je mají odvíz, aspoň teda když tak do Tunisu, což oni neudělali. A vezli je, a bylo i ošklivý počasí, jo, takže vezli a riskovali životy těch lidí a vezli je přímo jako směrem na sever, směrem k Itálii.
Myslím, že se tam tehdy mluvilo i o tom, že tam byl ještě jeden člun, který se snad měl potopit a nějací mrtví tam byli nebo něco takového, ale... Ne, vždycky se to potvrdí. To je případ třeba teď, co lítalo na internetu, dokonce i nahrávka z alarmfónu, oni mají alarmfón, který je napojený prostě, když teda potřebujou pomoc, takže to byl člun s 20 lidma, který teda do toho alarmfonu křičeli potápíme se, umíráme a já nevím co všechno, okamžitě se toho v Itálii, já nevím jak tady, teda nestihla jsem to sledovat, ale v Itálii se toho okamžitě chytli teda sluníčkáři a různý teda herci a fotografové mainstreamový plátky a tak dále, že jsme prostě vrazi a já nevím co všechno, přitom nakonec teda jako vám můžu dát dobrou novinu, že samozřejmě ty lidi se neutopili a že ta pobřežní hlídka libyjská i přes všechny těžkosti, které teď ta Libie má, přijela a ty lidi zachránila a odvezla zpět. Mm-hmm. Takže vážení a milí posluchači, jsme v polovině pořadu. Dáme si teď trochu sladké Itálie v hudbě a po čtvrt hodince se k vám vrátíme, budeme pokračovat. Samozřejmě, že druhá polovina je určená i pro vás, to znamená, že je tam interakce a těšíme se, že zavoláte a že určitě budete mít nějaké podnětné příspěvky nebo otázky. Takže mějte se zatím pěkně, na chvilku se s vámi rozloučíme a za čtvrt hodiny jsme tady zpátky. Vážení posluchači, milí přátelé, jsme tady zase zpátky ve druhé polovině pořadu, ve kterém máme milého hosta Moniku Piloni. Moniko, já tě ještě jednou vítám. Já také děkuji ještě jednou a doufám, že se vám to, vážení posluchači, s náma líbí. A samozřejmě, že je tady také Martin. Martine. Hezký večer, vážení přátelé. My budeme pokračovat. Mluvili jsme o neziskovkách, o lodích ve Středozemním moři a já bych se ještě ráda vrátila k Salvinimu, protože v některém z minulých pořadů jsme mluvili o tom, že byla vypsaná petice, které jsme se také zúčastnili na podporu Salviniho, protože mu hrozilo mu to, že bude souzen za únos. To byl únos nějaký právě... Lodě Dičoty, lidí z lodě Dičoty. Jak to vypadá ze Salvinem, s celou peticí a s tím se vzdal, protože on říká, že se vzdá imunity a tak jako no, ještě nevěděl, vím, že ho přemlouvali, aby to nedělal. Jak to dopadlo, tedy ta celá kauza? Tak celá kauza byla zakončena 26.3., kdy teda po tom, co ještě předtím se sešel imunitní výbor, který teda těsně rozhodl jako doporučit teda nevydávat ho, neodstraňovat mu tu imunitu, tak potom se samozřejmě sešel teda senát, kde se hlasovalo dále a opravdu teda mu ta imunita zůstala, samozřejmě se mluvilo i o tom, v průběhu teda, že opravdu teda ta podpora na té petici těch lidí, že to je, ta mu dodala opravdu hodně energie a potěšilo ho to, že viděl takhle, kolik lidí prostě za ním stojí a opravdu teda tu imunitu byla mu ponechána. Jak si řekla správně, on chtěl teda klidně o tu imunitu přijít, protože tvrdil samozřejmě, že jednal v zájmu země z postu ministra vnitra, ale samozřejmě mu to teda jeho advokáti a ani ministryně
justice nedoporučila z toho důvodu, že by spadl do nekonečného justičního vyšetřování a tím pádem, což teda zřejmě byla nějakým způsobem, byl jakoby účel toho, že by se mu snažili zamezit teda v jeho výkonu funkce, a třeba i nějaké jiné kandidatuře a tak dále. Jo, a trvalo by to přibližně, tak jak to odhadovali, minimálně 7 let všechno tohle. No samozřejmě, tak to by bylo, myslím, velmi špatné. No určitě to jako... A hlavně ta Itálie potřebuje Salviniho, tak akčního, jak je. Ano. Nepochybuju, že bude docházet k podobným situacím, že teda ta prokurátorská mafie, no, už to ty nohsledi, že se budou neustále snažit vyvolávat takovéhle situace a budou ho napadat a snažit se prostě dostat zase do dalších kauz, ale zaplať pán Bůh za to, že je Salvini členem vlády a hlavně teda poslancem, který senátorem. Má, nebo senátorem, který tuto imunitu má. Ano. Jak jsme už říkali na začátku dnešního pořadu, tak už je na něj další, že jo, vlastně vypsané jakoby vyšetřování a zase teda zasáhl samozřejmě prokurátor Carmelo Zuccaro, který je teda opravdu člověk na svém místě a myslím si, že teda jsem nezažila někoho tak spravedlivého, který samozřejmě opět doporučil, protože to vyšetřování, ten návrh na vyšetřování přišel ze Syrakuzy. Jo? Mm-hmm. Takže Carmelo Zuccaro, teda prokurátor Katánie, zase opět doporučil archivaci celého případu, jako případu, který se nestal. Mm-hmm. Tak to bude takový nikdy nekončící příběh, protože, jak říkám, budou se neustále snažit pro bruselští nosledi znepříjemňovat život Salvinimu. No ono nejhorší na týhletý celý druhý kauze teda je to, že jak už jsem vysvětlovala, že tam vyloženě byl teda ten záměr tím, že teda tam nastalo opravdu ohrožení těch osob, takže nakonec ta Sea Watch byla na určitou dobu i zabavená. Ano. Probíhala tam vyšetřování a vlastně tam probíhalo, jako byly i udání za to právě, že jakým způsobem teda tu akci provedli, takže je to absolutně neskutečný, že po evidentním, dá se říct skoro pirátským zásahu této neziskovky, vyloženě, která ukradla lidi pobřežní hlídce Libie a ještě je ohrozila na životě, nakonec by měl být opět souzen Matteo Salvini, který z postu ministra vnitra vlastně chránil hranice vlastní země, potažmo, můžeme to říct, i jako celé Evropy. Ano. Libie, která zabránila nebo bránila právě těm migrantům ze subsaharské Afriky, je v současné době ve stavu, kdy se tam bojuje o Tripolis, kdy maršál Haftar vlastně obsadil celý východ a de facto až na to území Tripolisu, to spadá teda už pod jeho gesci, pod jeho velení, tak obává se Itálie toho, že by v této situaci mohlo zase dojít k nějaké vlně, protože neustále je avizováno, že další migrační vlna se blíží, tak jsou tady samozřejmě obavy. Odpovíme asi na telefonát a já dobře, odpovím dobře, na tvoji otázku potom. Máme tady telefonát, Martine. Hezký večer, slyšíme se, Svobodné rádio. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Já vás zdravím všechny a posluchač Pavel Valenta. Dočet jsem se dneska na Facebooku, že fakticky nějaký karabiněr, nebo jak já nevím, vyšetřující, Giuseppe Giovernale rozbili prý migrační přijímací centrum, jmenovalo se to nějak Milosrdný, a oni tam zkonfiskovali, a teď se podržte, 129 nemovitostí. K tomu bylo 46 bytů, jedna bytovka,
4 vily, 9 garáží, 6 skladů, 6 obchodů, 32 pozemků, 81 aut, 27 sanitek, 5 lodí a 15 firem zaměřených na zemědělství, restauratorství, cestovní ruch, stavební práce, 6 obchodů a 4 jachty. Jo. A tohle to všechno si pořídili z výdělků, který oni inkasují za migranty. Protože na jednoho migranta se dává, já nevím, v Itálii 37 euro na den? Ano, to bývalo, ale od nástupu vlastně Salviniho vlády se vlastně tato částka snížila na 20 euro. Ne teda okamžitě, ale samozřejmě po několika měsících teda. Takže dnes tady máme právě tyhle ty problémy s tím, že pukají tato dobrá srdce, která se tak rádi lidsky starali o tyto potřebné lidi, ale bohužel, jak nám řekli, že už se na tom nedá vydělat, takže už odstupují od těch projektů a nechtějí dále přijímat pod svá křídla a ke svým dobrým srdcím další občany. Ano. Já bych jenom doplnil, že se jednalo samozřejmě o ty překupníky, takže takhle se ti... Samozřejmě. Hmm. A jedná se ještě o to, že já jsem to teda vypočítával, jsem si udělal tady takový skromný výpočet, že třeba když mají 1000 migrantů, tak to je 37 tisíc euro na den, to je při té částce 37 na den, jo. Takže 37 tisíc. A teď vemte, že oni vynaloží, já nevím, kde si jsem čet, 12 až 15 euro na jednoho. Jo, dejme tomu, že polovinu dají na toho jednoho za den. Ty peníze vlastně nedostane ten migrant vůbec na ruku, ale ty jdou čistě jenom pro tu neziskovku. Ano, určitě, protože tam to bylo, ještě já do toho jenom vstoupím teda, že tam v tom příjmu vlastně na člověka a na den ta neziskovka dostala tyto peníze, z toho museli, nebo měli teda dostávat ty lidi 2,50 € jako kapesné a za všechno ostatní měli teda dostat vlastně jídlo, třikrát denně teplou stravu a samozřejmě i teda jako spánek a tak dále a měli teda nabitý telefony samozřejmě, jo, není v té ceně absolutně zahrnuto za zdravotnictví, jo, to jsme spočítali do několika miliard. No a ještě, když to dokončím ten výpočet, tak vemte to, že vydělá tím pádem na jeden den, teda vydělávají 8 tisíc euro při těch tisíci migrantech, 18 tisíc, což činí 540 milionů měsíčně. 540 tisíc, ano. Jo, měsíčně. Takže na naše peníze to vychází 13,5 milionu korun. Jo. A tak právě jsem si říkal, to je výborný kšeft a to právě, když to u nás ukazují v televizi, jak Italové, jak pláčí nad s tím, že neotevřou pro migranty různý centra, že neotevřou přístavy a tak dále, a tak to jsou prostě podplacení lidi, který tam jdou, jsou poslaní z těch organizací, aby prostě propagovali tu migraci, protože na tom strašně vydělávají. Takže je to biznis, přesně tak. To jste řekl velice dobře. Velice dobře jste to vypočítal a nastínil. A tato organizovaná masivní imigrace je vyloženě biznis, na kterým vydělávali neziskovky, ale i církev a ano. Dokonce i stát. No, protože za minulé vlády tam dostávali dokonce i cigarety, že jo, tak monopol má stát a nakonec se na tom vydělává dobře i právníkům, který je jakoby zastupují, když teda se jim odmítne samozřejmě lidem z Tunisu, ze Senegalu a tak dále, jako azyl, tak oni mají právo se samozřejmě odvolat, takže i tam se točí velké peníze. Takže jsem chtěl jenom tak poznamenat, že je to úplně katastrofální, jaký...
nejenom v té Itálii, to je vlastně z celé Evropské unie, jo. Takže jenom tak. Samozřejmě, to je přesně, to je stejný cíl, peníze, velký prachy. Takže jo, děkuju moc krát, mějte se, Mějte se, naschledanou. Naslyšenou, tak. Tady bylo, nám přišlo SMS, jestli můžu, že dobrý večer do studia. Právě běží živě po celém internetu, že hoří katedrála Rotterdam v Paříži. Co si o tom myslíte? Já bych se i vsadil, že tam budou mít prsty nepřizpůsobiví migranti. Myslíte, že nás čekají i další takové situace? Děkuji za odpověď, Michal z Moravy. Takže... No, tak je to katedrála Notre Dame. Pardon, co se týče katedrály Notre Dame, tak bohužel jsem zde a předtím jsem se teda připravovala na toto vysílání, takže tato zpráva se ke mně ještě nedostala. Samozřejmě můžu říct nebo odpovědět globálně, že teda i v Itálii se staly vandalské kousky, kdy teda naši noví Italové, můžeme je nazývat takto, aby jsme byli korektní v uvozovkách, ve mnoha případech drancovali a rozbíjeli třeba v kostelích sochy a nebo ještě i jiné součásti, nábytek a tak dále. Jo, takže samozřejmě máme zkušenosti, když teda mluvíme o migraci i s těmito zločiny, de facto, zločiny, dá se říct. No, co se týče Notre Dame, opravdu nevím, na to nemohu reagovat, ale tak děkujeme za zprávu. Až skončí vysílání, tak se na to podíváme. No, já si myslím, že křesťan by určitě neměl zájem ničit katedrálu, která je zasvěcená naší matce Marii. Takže asi takhle. No, samozřejmě. A neudělal by to ani člověk, který katedrály a kostely nefrekventuje z náboženského hlediska, protože každý inteligentní člověk to vidí jako minimálně jako odkaz historie a architektury a práce a vůbec odkaz našich předků a naší kultury a tradice. No a i z turistického hlediska to byla velice navštěvovaná záležitost, tam se stály obrovské fronty, takže samozřejmě. I po této stránce. Takže uvidíme, jestli co se vlastně stalo, protože já jsem to nezachytila, byli jsme tady, připravovali jsme se, takže jsme to neviděli. A pokud to bylo úmyslné, tak to bylo samozřejmě spácháno z nějakých nekalých důvodů od, řeknu, lidí, jestli jsou to vůbec lidi, kteří nemají k té zemi a k těm památkám vůbec žádný vztah. No, ale jestli se to opravdu stalo, tak nám třeba řeknou, že tam přeskočila jiskra v nějaký starý elektroinstalaci. Jo? A nebo nějaký pomatenec. My to prostě nevíme. Nemáme tu informaci. Tak my jsme vlastně byli ještě u těch neziskovek, ano. A to jsem se chtěla zeptat, jak to vypadá teda v současné době. Slyšeli jsme, že tam bylo zabaveno množství jak nemovitostí a všeho možného, protože skutečně ty neziskové organizace jsou, je to obrovský kšeft a takže se poměrně zbohatli na tom. A no, teď, tak, jestli to budou opouštět, nebo... No, to je právě ten fenomén, který jsem naznačila, že opravdu je jedni z největších vůbec, co se týče organizací těchto neziskových, bez toho ne, organizací, opravdu, jelikož oni se na to vždycky vypisují vlastně konkurzy, že jo, kdo si to vlastně
kdo to vlastně dostane pod palec, že jo. Takže při obnově vlastně po, já nevím, jak velkým období to bylo, se tyto, teďko naposledy to byly tři velké organizace v Turíně, mám dojem, že byla taky v Miláně, a nepřihlásili dál do soutěže, právě ano. S tím, že teda nejdřív tam cosi kdesi povídali o chudákách a já nevím co všechno a tohle tamhle, než teda jako z nich vylezlo, že se prostě na tom nedá už jako vydělat a že se to nedá prostě pokrýt a tak dále a vůbec ani vydělat ani náhodou, jo, takže opravdu to dobré srdce těch organizací tam nemá s tím vůbec nic společného, je to prostě biznis. Přesně tak, to je, není žádná charita. Není to žádná charita, opravdu ne. No, ono také, tady máš spoustu neziskovek, jak integrovat tyto lidi příchozí. Je to směšné, protože někdo, kdo se nechce integrovat, tak toho neintegrujete nikdy. Nikdy. No. Kdyby se ty lidi chtěli aspoň asimilovat, ale ani to ne. Oni prostě se integrovat nechtějí. Teď tady vzpomenu slova Tonyho Iwobiho. To je člověk, který se narodil před 60 lety v Nigérii a je to náš senátor Legi. Je to senátor, který se narodil v Nigérii, opakuji, a je celý černý. Ano, takže nikdo nemůže tvrdit o tom, že by Liga byla nějakým způsobem rasistická. A on sám slyšela jsem ho osobně na několika seminářích, kde teda lidi se ho opravdu ptali na jeho začátky v Itálii, kdy on teda přijel samozřejmě na vízum, protože to byl vysokoškolák, má dvě vysoké školy, informatiku dělal, takže při vysoké škole si dokonce v Itálii i vydělával, prakticky dělal ve stáji a pak dělal popeláře a než se teda dostal na skvělý post zedníka při tom, co studoval. A osobně mi vyprávěl, že v té době, kdy přijel, že trvalo třeba 3 nebo 4 dny, než potkal někoho takového, jako je on. Jo? A že toho nutilo k zamyšlení, že teda je to vlastně on, který nějakým způsobem musí splynout s těmi ostatními bílými, protože on se nestydí na to, za to říct, že je černý. Já to říkám, to jsou jeho slova, kde on se velice rozčiluje nad tím, jak někdo si myslí, že je nějakým způsobem střícnej nebo co, když řekne, nebo když zakáže, že se nesmí říct černoch nebo běloch. On říkal, já běloch říkám aspoň 20krát denně třeba, když o někom, když mluvíme, když rozebíráme nějakou tu situaci, že jo, co se týče Afriky, jasně, nebo takhle, a říkal, že to nepovažuje v žádném případě za žádnou nadávku, ani černoch, ani běloch, jo, takže to je realita, tak to chodí, a Tony Iwobi, jeho velká slova, řekl, že integrace je věc každého člověka samotného, který sám musí přijít na to, nebo chtít se nějakým způsobem integrovat. On se integroval, protože viděl, že jako inteligentní člověk vlastně je to ta nejlepší cesta a neměl problémy s tím, že by nějakým způsobem byl diskriminován anebo tak dále, anebo něco podobného. Absolutně. Je to na každém člověku, jak se bude chovat. A podle chování taky se bude k němu chovat ten druhý nebo ti druzí. To je pravda a je to skutečně, dá se říct, výjimečné. Neměl třeba vzhledem tomu, že se propaguje pozitivní diskriminace, neměl to trochu jednodušší? No absolutně ne. V té době žádný takovýhle věci neexistovaly. To byla klasická italská rodina, kdy dokonce v té době pracoval táta a máma byla, že jo, u kamen a staral se o děti. V té době si nikdo na takovýhle ty věci nehrál, protože každý se snažil pracovat a
na nějaký blbosti neměl čas. Když se dostal Mateo vlastně do vlády, tak ale ten metr, ten dvojí metr v Itálii existoval. Tam se de facto Italové, rodilí Italové, obávali toho, že pokud někdo je napadne, dostanou se do nějaké kritické situace, takže soudy budou, nebudou objektivní, že budou preferovat na úkor právě, třeba když to řeknu, teda těch bílých Italů. No samozřejmě, jak, je to pravda. Jak Matteo Salvini tuto situaci dvojího metru řešil? Tak co se týče dvojího metru, tak ten tady máme taky v České republice, že jo? Ano. To nemusíme rozebírat. Samozřejmě problém je v tom, že je ještě dost v Itálii prolezlá magistratura, dá se říct, lidma z bývalé vlády. Oni sice si říká, že soudci a magistratura jako taková, že musí být teda nestranná, ale není to tak. Samozřejmě to jsme viděli dle mnoha rozsudků, kdy dokonce si soudkyně dovolila vynášet výroky úplně neskutečný, že třeba dívka, která tvrdila, že byla znásilněna, tak to nepovažovala jako znásilní, protože ta dívka byla ošklivá a vypadala jak kluk, jo, no tak to je absolutně neskutečné. Jenom tohle to říct, potom samozřejmě nesoudím to, jestli to tak bylo nebo nebylo, ale jenom ten výrok prostě sám o sobě je absolutně neakceptovatelný. Ale to byly i jiný rozsudky, takže bohužel ještě je tady ten problém toho prolézlého soudnictví, když to tak řeknu. Ale aspoň teda dneska máme teda tu možnost se bránit, protože Matteo Salvini teda prosadil, konečně se nám to povedlo i přes veškeré těžkosti a nástrahy i teda ze strany pěti hvězd, prosadit teda to, že osobní obrana je legitimní. Samozřejmě je vždy legitimní, jestliže samozřejmě je to obrana. Takže to znamená, že když vy jste u sebe na pracovišti anebo doma a někdo se vám domů vloupe, tak vy samozřejmě se můžete bránit, seberete prostě tamhle třeba váleček na těsto a můžete teda s klidem toho dotyčného, který se na vás sápe v té obraně, mluvím stále o obraně, majznout, bez toho, abyste si byli skoro jisti, tak jak to bývalo před několika měsíci, že budete vláčeni po soudech, že přijdete o všechny peníze jenom za advokáty, který si budete muset platit, abyste vlastně dokázali to, že vy jste to vlastně ta oběť, s tím, že ještě se stávalo, že dokonce ta oběť, teda jestliže byla nějakým způsobem hodně poškozena, nebo to dokonce nepřežila, takže vy jste třeba museli vypláznout nějakých třeba 200 až 300 tisíc euro té rodině toho delinquenta, jo? De facto ty rodiny postižené byly totálně zlikvidované ekonomicky a bylo to naprosto absurdní, těch případů přišlo bylo několik. O všechno museli si půjčit, protože takový peníze těžko někdo doma má, že jo. Ale dneska teda to, ten rozdíl v tom je, že teda když vy se opravdu bráníte, a takže stát vám přidělí vlastně právníka, kterého vy teda platit nebudete. Samozřejmě proběhne líčení, kde se teda stanoví jak to probíhalo. Ale co se týče třeba náhrady nějaký jako peněžití škody a tohle, tak to vůbec úplně to jako se odbouralo, takže žádný takový, že někdo prostě tamhle někomu bude lézt na schvál, aby potom dělal, že je zraněný a vydělával takhle peníze, jo? Takže to už opravdu neexistuje, takže žádná finanční náhrada a ani teda to, že vy se zrujnujete a musíte si vlastně zadlužit na celý život nebo prodat všechno, co máte, abyste vlastně nešli do vězení a abyste svým způsobem nějakým teda dokázali, že jste tou obětí a ne tím útočníkem.
Tak to je, myslím, normální situace, jak by měla být, a doufám, že se to rozšíří po celé Evropě i k nám, no. Že tady bude jeden metr na všechny. Ono by to tak v občanské společnosti mělo být. Přesně. Žádná pozitivní mluvíme diskriminace. Mluvíme o té normalitě, nechceme nic zvláštního, zase to opakuji. Normální, absolutně normální život. Nikdo nic nechce zadarmo, nikdo nechce žádný privilegia. Normální život s tím, že stát bude plnit vlastně články ústavy a postará se o bezpečnost vlastního národa. Mm-hmm. Tak by to mělo mít skutečně. Občas mi to tady přijde, že ústava je cár hadru, na který se nebere ohled. No tak co se týče bývalý italské vlády, tak tam právě zrovna tento bod ústavy byl vyloženě nedodržen tím, že vlastně ta bývalá vláda nejenom, že dovolila, ale přímo nějakým způsobem nabízela právě to, aby se na italský národ valila tato masivní organizovaná invaze, aha, která sebou nese spousta aspektů, který opravdu nejsou sloučitelný s tím, že by někdo mohl říct, že se cítí bezpečně anebo že není ohrožen. Jo, to máme, co se týče kriminality, to máme i teda různých vlastně nemocí a co si budeme povídat. Organizovaná invaze nelegální, mluvíme furt o nelegálním přístupu, je špatně. Imigrace tady zde vždy byla, je a bude, ale imigrace, která je kontrolovaná, která má nějaká pravidla, která je nějakým způsobem teda kontrolována ve smyslu i, aby ty lidi teda měli nějakou budoucnost a možnost teda jako pracovat a ne každý, kdo si teda umané. Jo, aby takže ekonomicky parazitoval na společnosti, kde držou lidi a oni vlastně na úkor těchto lidí se mají dobře. No, ono možná moc lidí neví, že v minulosti existovaly kvóty na práce, na sezónní práce v Itálii. Tyto kvóty byly každým rokem dány dle rozsahu práce i do afrických zemí na ambasády, kde se teda dalo požádat, kde samozřejmě ale ten člověk, který se ucházel o tu sezónní práci, už měl tím pádem, že ho vlastně byl vyžádán práci a ubytování, takže tam nebyl důvod k tomu si myslet, že by byl nějakým způsobem potom delinquent anebo tak. A hlavně ale musel dodat veškeré doklady, vědělo se, kdo to je, co to je za co má za třeba schopnosti jako pracovní a samozřejmě i zdravotní, že jo, a tak dále. Jo, takže není to, že by se nikdy v žádném případě nic nedělo anebo se nepomáhalo. Jo, znala jsem několik lidí, kteří jezdili takhle na sezónu z Afriky, ze Senegalu, a mluvila jsem s ním a tenkrát ještě v tom 96. roce, když se mi náhodou teda poštěstilo nějakým způsobem se teda dostat k jedné rodině, která tam přijela, nebo rodině, nebyly to vyloženě celá rodina, ale byly to teda dva příbuzní, který teda pomáhali ještě na tržišti. A ty mi to právě všechno vysvětlili, že oni sem jezdí na tu sezónu, mají veškerá povolení a mají tady to ubytování, že jo, a pomáhají právě těm majitelům, který měli ty stánky, který měli i samozřejmě některý, protože prodávali zeleninu, že jo, tohle, takže potom dělali i na polích a že prostě si vydělali za tu sezónu letní a potom přes zimu byli doma a pak, jelikož se osvětlili a byli šikovní a slušní, tak ten člověk si potom vyžádal vyloženě je a neměli prostě v žádném případě nutkání ani tady zůstat. Ano,
samozřejmě. Tak to je docela přirozené, protože ty sezónní práce jsou náročné právě na přísun pracovní síly a tohle byla de facto podpora i Africe, když to tak řeknu. Ale zasloužená, že zasloužená, jo, ty lidi si to, ano, si to tady odpracovali. Jo, tady není vůbec v žádném případě problém s lidma, který jsou slušní a pracovití. My jsme proti nelegálnosti a ilegalitě, ale nejsme tady v žádném případě proti lidem, který pochází z různých míst světa. Moniko, já jsem se chtěla zeptat, spousta Čechů jezdí a jezdila do Itálie na dovolenou k moři a myslím, že to bylo skutečně jedna ze zemí, kam snad Češi jezdili nejvíc, snad pod Chorvatsku nebo po Jugoslávii. A jak to vypadá v současné době? Jak je tam zajištěná bezpečnost turistů? Co v tomto směru udělal Salvini? Tak poslední dobou samozřejmě je spousta projektů, který mají zajistit bezpečnost občanům. To znamená, ono to sice nevypadá moc pěkně, ale je to bohužel nutný, když teda turisté vidí ty obrněné transportéry a jeepy a u toho teda ty dva vojáky v maskáčích a se samopalem, tak bohužel tohle to už je realita dlouho té Itálie, kdy je to teda nutný, tak tohleto je vlastně projekt bezpečné ulice, ale už máme projekty podobné bezpečné pláže, kdy teda tam většinou jezdí teda po vlastně toho, tom pobřeží, jak většinou tam je vždycky taková silnice, která se táhne okolo pobřeží, tak tam jezdí samozřejmě policejní jednotka, potom jsou ty, kteří chodí pěšky anebo na koni a dokonce i na kolech, takže i na ty pláže se udělal tento projekt. Potom Matteo Salvini navýšil bezpečnostní složky, který naopak mi bývalá vláda snižovala a dokonce jim brala inkompetence. Ano. Takže něco se v tom samozřejmě dělá. To neznamená, že samozřejmě by člověk neměl být opatrný, takže jako já sama osobně bych ještě teda na ty pláže v noci nechodila a ani teda samostatně. Takže asi takhle. Uh-huh. My tady máme telefon, jestli se nemýlím. Takže ho zvednu. Vem to, Marti. Moment. Vteřinu. Tak, slyšíme se, Svobodné rádio. Ještě jednou, Pavel Valentán, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Jsem zapomněl říct, dneska vyhlásil ministr, premiér teda Pellegrini slovenské vlády, že odstupuje od toho vyjednávání ohledně tej amerických základen, jo, na Slovensku. Takže z USA od toho odstupuje. A pak ještě s tím požárem v Notre Dame, to vypadá opravdu nešťastně. Tam asi schoří veškerý mobiliář, jo, co je ze dřeva. A údajně to má být, teda podle prvních předvěstí, to má být vlivem, tam byla dělána rekonstrukce střechy toho středního traktu, takže možná, že vzniknul požár tam. No a pak jsem chtěl v poslední, paní Monika Peloni bude v Budějcích, že jo? Ano, 4.5. 4.5. ve 14 hodin a já jsem chtěl udělat, protože jsme jako český vlastenci taky spoluorganizátoři, tak jestli můžu udělat propagaci, že 4.5. ve 14 hodin má to být restaurace u Jelena na Suchovrbenské 24 a přijde tam ještě Jiří Kobza, Radek Koten, všichni poslanci SPD
A pak ještě europoslankyně nebo kandidátka na europoslankyně Jana Pupalová. Ano, číslo 3, myslím, takže to že... jste všichni vítáni a přijďte. Jo? Ano. Tak, děkujeme za reklamu. Děkujeme za zavolání a samozřejmě posluchači to slyšeli, takže všichni, kdo mají zájem, takže se mohou dostavit a uvidí tam Moniku Piloni a další aktéry, které pan Valenta zmiňoval. Oni mě i uslyší. Si dělám trošku srandu. To je, ať se taky usmíváme, když tady máme takový důležitý témata, ne vždy opravdu úsměvný. Já bych teď třeba, tak jak je tradicí, řekla zase ty statistiky z toho ministerstva vnitra. Ano. Takže já jsem si to připravila. Tak šup, stáhnu. Takže vydržte chviličku, Monika už to má. Už to tady na mě juklo. Takže zase, co se týče nelegálních migrantů, jsou to vždycky data od 1. ledna 2019 ke dnešnímu dni k ránu v 8 hodin ráno. Takže dnes máme 625, je číslo 625 migrantů a zase to půjdeme porovnat s rokem 2018 a 2017. Takže vůči roku 2017 máme dnes méně o 97,83% nelegálních migrantů. A vůči roku 2018 je to méně o 91,61%. Tam už v tom roce 2018 začala právě taková ta mise, kdy jsme jako Itálie vyškolili tu libijskou stráž pobřežní, kdy jsme jim dali teda lodě a školení. Já ještě pro jistotu teda dodám, když mluvím o nelegálních migrantech, tak je to naprosto v pořádku, protože migrant, který je legální, se stane legálním, až když mu teda je udělen azyl. Ten předpoklad nelegální migrant je tím, že přišel touto nelegální cestou. Tak, a řekneme si ty lidi z té války, teda, kteří to jsou. Takže nejpočetnější skupinou, která prchá z války, jsou z Tunisu. Tam se strašně bojují. Ano, je jich 212. Potom tady máme Alžír. Jo, tam taky probíhají krutý boje, takže 86. No a další máme 62 zástupců Iráku, 57 zástupců Bangladéše, to je hned za rohem, že? No jinak teda 36 Guinea, 33 Senegal, 25 Somália, 22 Irán, Turecko 20, Nigérie 11 a 61 zástupců různých států. Dalších států. Takže to by bylo jen tak, abyste si uměli představit teda, odkud přicházejí a kdo teda dle vás by mohl být legální a nelegální. Nevidím tady teda jako obrovský zástupy nějaký válčící země, absolutně ne. Dokonce ten Tunis, kdo z vás se tam chystá na dovolenou, takže... Možná jsou i tací. No, ale já tak, když jsme vysílali nedávno ty aprílové zprávy, tak já si myslím, že u nás jsou tak špatné povětrnostní podmínky a různé záplavy, že my vlastně ani žádné migranty přijímat nemůžeme. Takže já bych to asi viděl takhle. Škoda, že tomu tak není. Možná by se nám to hodilo. Tak někdy až na apríle dalšího. Tak a máš tam ještě nějakou statistiku, Moniko? No já nemám statistiku takovou, která by nebyla taková, jako že by se dala vysvětlit takhle hned, ale třeba jsem četla zprávu přímo na stránkách, která vlastně těch u toho ministra pro rodinu,
Byla tam taková jenom letem světem, jak se říká, zpráva. Já nevím, pamatujete si v tom Maroku, jak tam byly zabity ty dvě ano. studentky? Takže proběhla zpráva, že prej v Maroku dostal 10 let vězení Švýcar, který inspiroval teroristy vrahy těch dvou skandinávských turistek. Tak on je inicioval a takže To je zpráva, kterou jsem zachytila a zachytila jsem to teda na stránkách ministra pro rodinu. Švédky to byly, myslím, no, že švédky, jo. No, švédky, no. Jo, takže jako to je taková věc, která mě docela zaujala. Pobavilo přímo. No, myslím, jestli nebyly spíš něco zemí, no, to je jedno. Každopádně jsme se dozvěděli na jejich Facebooku, že od jejich přátel, že islám je náboženství míru a jaké tam mají ženy práva, takové ty krásné nesmysly. No, ale další věc je, že jedna anglická cestovka tam inzerovala právě Maroko jako velice bezpečnou zem a doporučovala ji navštívit. Tak je to, tak si udělejte obrázek asi, jak vždycky jde o peníze, o nic jiného. Bezpečnost tam je špatná a zvláště pokud se teda ta děvčata vydali podstane někde. No, tak jako to bych to opravdu... Takhle riskovat. No, jako je jedna věc, že jako třeba spousta lidí mi vypráví, jak pěkně je třeba v Marrakeši, kde je to prostě úplně člověk na člověku, že jo, i ve dne v noci, ale jako sami do hor. Teď to už není bezpečný snad ani pomalu tady. Tak. No, a v Evropě také. Podívejme se do Albánie, kde se stalo něco podobného. Ano. Máme tady hovor, já bych ho teda zvednul. Tak, slyšíme se, Svobodné rádio. Slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, Pepíčku. A Pepa dobrý nahova. Večer. Dobrý večer, přátelé. Chci poděkovat za krásný večer. Člověk si tam z těch informací vždycky veme to, co potřebuje. A to je důležitý. A chci opravdu podpořit celou svobodnou Evropu a jenom díky lidem, kteří to myslí vážně. A dobře. No, protože tady jsme se bavili celou dobu o tom, že každý se chytá nějaký strany nebo nějakého hnutí a každý jim tam naslibuje. Ale proč to řešej? Teď my tady už jsme, teď my máme v České republice hnutí, který je v parlamentu. Tak kurňa, proč do toho parlamentu ty lidi nevolí a volí zase tyhle ty, jo? Jestli, to, ano. Jestli můžu, Pepo, oni hledají, já jsem to tady říkal a říkali to i jiní, oni hledají takzvanou dokonalou stranu bez chyb. Ale jak dobře víme všichni, tak nic dokonalého na světě neexistuje. Nikdo, oni to nechápou. Nikdo. Nikdo není dokonalý, ani sám člověk. No, takže prostě nikdo není dokonalý. Dokonalým se může jenom zdát, ale jsme lidi. Jsme lidi a ten člověk, který i třeba nemá ten rozum a je hloupější než ty, tak on dokáže víc těma rukama udělat než ty. No a to je ten rozdíl. To je prostě to, že nikdo se nemá povyšovat nad někoho, protože každý člověk dokáže hodně. No a má svoje místo tady na zemi. A je jedno, jestli je hloupý nebo není, ale když chce člověk, tak toho dokáže moc. No. Dobře. Dobře, děkujeme moc. Děkujeme. Je politik nebo obyčejný. Ale děkujeme moc krát, Pepíčku, za zavolání. A jsme rádi, že jsme tě slyšeli. 18. Jasně, těšíme se moc. Děkujem. Ahoj. Tak, to byl náš posluchač Pepa. Pepa a... ze severu. Takže a jsme rádi, že jsme ho slyšeli zase po nějaké době, protože patří do rodiny Svobodného rádia. Nám se pomalinku završuje čas. Já jsem chtěla říct právě, že je velice důležité mít informace o tom, jak
Itálie zvládá problémy díky Matteu Salvinimu, díky lidem, jako je Monika Piloni, která skutečně velice pracuje dobře a je členkou Legy. Takže já vás chci vyzvat k tomu, následujme stejný styl, stejný způsob myšlení, připojíme se k Matteu Salvinimu skrze SPD, podpořme Tomia Okamuru, který je na jedné linii právě s vynikajícím Mattem Salvinim. O to bych vás moc prosila. Ještě než skončíme, tak dám slovo Monice. Moniko, je před eurovolbami. Co ty, ty do toho nepůjdeš? Jak jako? No a nějaké... Já do toho půjdu tak, že půjdu volit samozřejmě Legu Mattea Salviniho. Dobře. Půjdu jako volič. A já bych teda, když tak pěkně tady apelovala na lidi, tak já bych tady jenom krátce taky chtěla zaapelovat a chtěla bych říct teda, přátelé, řiďme se zdravým rozumem. To je tak ode mě asi všechno, protože v tom je řečeno opravdu mnoho. Ano, o tom to je. Použít zdravý rozum a nenechat se ovlivňovat nějakými nesmysly, které vytahují lidi jenom proto, aby uškodili a aby ten náš společný cíl, aby tato země byla tady pro nás a abychom se tady měli dobře, tak oni dělají všechno proto, aby bylo hůř. Takže já děkuji mnohokrát Monice Piloni za to, že vážila cestu a jsme skutečně rádi, že tady jsi s námi. Já jsem s váma taky vždycky moc ráda. A doufám, že se zase brzy uslyšíme. Ještě dám slovo Martinovi. Já samozřejmě také jsem rád, že tady Monika, a udělejme všechno pro to, aby Svobodné rádio mohlo dál vysílat tak, jak jste zvyklí. Skutečně je to na nás, na všech. Prostě podpořme SPD a nedejme na nějaké anonymy, které zajímá jenom zvracení a podstatné problémy, podstatné kauzy, co se na nás chystají, neřeší. Takže to je od nás asi tak vše. A máte ještě něco? No já ještě chci všechny pozdravit a popřát vám příjemný zbytek dnešního dne. Mějte se fajn, mějte se rádi a vydržte s námi. Naslyšenou. Naslyšenou.